lodi a ještě jsem si koupila candy nudle a jdu to otevřít. To jsou nudle, pak tam je omáčka a kdo už to měl tak to ví, tak se musíte takhle přečíst. A můžu? To je takové balíčku. Tady je nudle, tady jsou ty špejle a to se jí, ale to mi vypadlo. No to je dohromady tady. Ne, to je jedno. A pak tady mám takový kyselý a pak takovou omáčku a ta je dobrá. Tak jdu to udělat. A to voní. Nejdřív otevřu tady ty nudle. Tak, jdu tam vysypat. Tak, jdu tam nalít omáčku. Ups, to si sundám. Počkejte. Jo, už, vidíte. To je asi kyselá. Tak, to hezky vypadá. To je tady to, jak takhle stříkáte do pusy. To je dobrá omáčka. Ne, já jsem si úplně šaty. Tak já to olíznu. To bude dolů. Ještě takhle. Ale to už tam není. To bych stačilo už utřu. Teďka, já si musím jít umýt ruce. Už jsem si je umyla, musím si je utřít. Tak, teďka tam asi nasypu tady to. Si musím mít proničky. Už je mám. Spadl papírek. Takhle to vypadá. No a teďka tady to otav. Tak, no. A to se jí.
No. No. Ona má... A fakt tady ne. A to voní. Tak dám si to takové. To musím asi zamíchat. Takové. To je dobrý. Ta červená chutná jak žvejkačka. A jestli se vám tady to video líbilo, tak dejte like, odběr a napište mi do komentářů, že mně se to líbilo. Tak.